Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 23. června 2020 a my začneme Naproti proudu Parlamentních listů článkem ze včerejška. Jehož titulek zní Good Club. Nejmocnější spiknutí dějin, Gates již ovládá světovou farmacii. Očkováním proti COVID-19 k planetárnímu otroctví. Soros nechybí. Depopulace na pořadu dne. Hvězdná chvíle nejnovějšího klubu elitářů. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme už na ten článek. Jegor Kučer rozkrývá činnost a účel dalšího z elitních klubů, který zavádí stínovou světovou vládu bez toho, aby se zodpovídala lidem a politickým reprezentacím zemí našeho světa. Před 11 lety založila skupina nejbohatších lidí na planetě, vedená Billem Gatesem, Davidem Rockefellerem a Georgem Sorosem, Dobrý klub neboli Good Club, který se zabývá řešením problémů planety, včetně jejího přelidnění. Následků činnosti světových filantropů jsme právě teď svědky. Epidemie, oběti, barevné revoluce, moc farmaceutických společností a WHO, čili Světová zdravotnická organizace, skorumpovaná bohatými elitami. Jak se to mohlo stát? V uvozovkách Dobrý klub se objevil v roce 2009. Jeho zakladateli byli miliardáři Bill Gates, David Rockefeller, Ted Turner, Eli Broad a další nejbohatší lidé planety. Prostě ještě naléhavěji než dosud si uvědomili, že pokud spojí síly, jejich dopad na lidstvo může být mnohem větší než dříve. A za 11 let existence klubu jeho zakladatelé a členové dosáhli opravdu hodně. Pandemie koronaviru není náhoda, je příčina i důsledek toho, co bylo v plánech těchto lidí již před více než 10 lety. Pokud si myslíte, že máte před sebou další pochybný konspirologický článek o globálním čipování populace, pak není obtížné, abyste si ověřili pravdivost zde uvedených informací. Stačí jen pečlivě prostudovat dostupné prameny, dát slovo váženým profesorům a lékařům a také si poslechnout samotné v uvozovkách otce zakladatele. Potom se vzájemně propojí všechny články do jednoho řetězce. Nebo všechny články jednoho řetězce. Podtitulek Klub miliardářů. První zmínku o skutečnosti, že Gates a další miliardáři vytvářejí vlastní stínovou světovou vládu, najdeme v rozsáhlém a podrobném článku britského vydání Guardian ze dne 31. května 2009. Stínová vláda bohatých by nebyla stínová, kdyby jednala otevřeně. Proto zpočátku nikdo ani nevěděl o prvním setkání klubu, které se konalo 5. května 2009 v New Yorku. Co o tom píše Guardian, jehož novináři obdrželi exkluzivní informace o tomto setkání od kolegů z časopisu Chronicle of Philanthropy? To je nejelitnější klub na světě. Obyčejní lidé nejsou zváni. Ve skutečnosti ani nemají způsob, jak se k němu připojit. Toto je Good Club. Malá skupina zástupců světové elity a miliardářů, pomlčka filantropů, kteří nedávno uspořádali své první tajné setkání v centru New Yorku. Schůzku zorganizoval Bill Gates a její účel byl formulován jako hledání odpovědí na globální ekonomický pokles a četné zdravotní a environmentální krize, které zachvacují celý svět. Hotoví spasitelé světa.
Pokud si přečtete celý článek, pochopíte, že tehdy nikdo nedohlédl, jakou moc tento klub vyvolených nakonec získá. Guardian pochopitelně opěvuje jejich v uvozovkách dobré úmysly, výdaje na charitu a tak dále. A to navzdory skutečnosti, že již tehdy byl jako hlavní cíl klubu vyhlášen boj proti přelidnění planety. O tom se článek zmiňuje pouze letmo. Ale nejdůležitější na všem je, že v uvozovkách dobrý klub je uzavřená organizace, která je schopna rozhodovat o osudu milionů lidí a nikomu se za svá dalekosáhlá opatření nemusí zodpovídat. Celkové v uvozovkách oficiální jmění všech členů klubu v době jeho založení přesáhlo 125 miliard dolarů a organizace rychle začala v uvozovkách řešit světové problémy. Nadace Billa a Melindy Gatesových zahájila podporu WHO a globálních farmaceutických gigantů, jako je švýcarský Roche nebo britský AstraZeneca. George Soros prostřednictvím svých zástupců převzal financování v uvozovkách demokratických buněk v bývalých republikách SSSR a ve v uvozovkách zlobivých státech EU. Jinými slovy, utáhli šrouby jediného mechanismu. Podtitulek Farmaceutická vláda. Nyní už víme s naprostou jistotou, že pandemie byla ne-li uměle vyvolaná, potom alespoň plánovaná. Připomeňme Event 201, globální simulace pandemie fiktivního koronaviru prováděná fondy Rockefellera, Gatese a Univerzitou Johnse Hopkinse ještě před objevením nového COVID-19. A já bych také připomněla onen dokument Bundestagu z roku 2012, ve kterém byly jasné údaje o tom, co dělat v případě pandemie, která odvětví hospodářství budou nejvíce zasažena, kolik lidí zemře, pravděpodobně a tak dále. To bylo všechno plánováno dlouho dopředu a dlouho dopředu o tom věděli a dokonce v tom dokumentu se nazýval ten virus koronavirus, takže myslím, není už vůbec nutné přemýšlet o tom, zda něco bylo plánováno a zda je to přirozené nebo umělé, protože to je naprosto jasné. Pokračujeme v článku. Je také známo, že Světová zdravotnická organizace založená v roce 1948 již za 10 let začala ztrácet svou nezávislost tím, že souhlasila s přijímáním peněz od soukromých nadací. Tento proces se v 70. letech urychlil a s příchodem 21. století dosáhl zásadně nové úrovně. Od počátku roku 2000 vyčleňuje Gatesova nadace pro WHO 2,5 miliardy dolarů a stává se tak hlavním majitelem v uvozovkách sponzorem organizace. Gatesova moc nad WHO nyní připomíná prezidentovu moc ve státě. Přidejme si k tomu Gatesovo vlastnictví podílů ve farmaceutických gigantech a všechno do sebe začíná zapadat. Připomeňme také doporučení WHO, aby se všechny země světa zásobily lékem Tamiflu proti ptačí chřipce z produkce Roche nebo Roche. Akcie farmaceutické společnosti poté prudce stouply a obohatili Gatese a Good Club, přestože účinnost léku nebyla objektivně prokázána. V roce 2015 Forbes oznámil, že Gatesova nadace spolu s Roche nakoupila kontrolní podíl ve společnosti Foundation Medicine, která zase dříve získala kontrolní podíl nad genetickým gigantem Genentech. Takže Foundation Medicine, to znamená nadace medicíny nebo pro medicínu nebo pro léky, nevím přesně, jak je to myšleno. A ta získala kontrolní podíl nad genetickým gigantem Genentech nebo Genentech.
bychom to mohli číst anglicky. Rovněž byly uzavřeny smlouvy s farmaceutickými korporacemi Novartis a Celgene, čili asi Celgene. Cílem toho všeho je údajně boj proti rakovině a vývoj genetických testů, ale Forbes je přesvědčen, že tímto způsobem získal Gates společně s Roche široké možnosti pro biotechnologickou syntézu nových preparátů a výrobu vakcín. Je pozoruhodné, že výsledkem této transakce bylo zvýšení zisku společnosti Foundation Medicine. Jejíž akcie od roku 2013 klesly o 32%, kde by dnes byla bez Gatese. Dalším sponzorem WHO je Globální aliance pro vakcinaci a imunizaci Gavi, rovněž založená Gatesem. Navíc Gatesovy fondy investují do organizace CEPI, která se zabývá urychlováním vývoje vakcín. Podle samotného Gatese lze současný koronavirus porazit velmi jednoduše. 7 miliard lidí musí být očkováno. Podle údajů CNBC fond Billa a Melindy Gatesových již vložil 250 milionů dolarů do vývoje vakcíny proti koronaviru. Podtitulek: Povinná léčba. Zdálo by se, že krize s celosvětovou epidemií není pro globální farmaceutické giganty prospěšná, protože ničí ekonomiku. Ve skutečnosti tomu tak není. Příklad Foundation Medicine potvrzuje, že Gates nákupem farmaceutických aktiv a naléváním obrovského množství peněz do těchto společností tlačí celý rezort vzhůru. Nyní přišla hodina X, kdy je třeba úspěch upevnit. Americký v uvozovkách doktor Shiva Ayadurai, inženýr mikrobiologie na Massachusettské technologické univerzitě, je o tom pevně přesvědčen. V historii zdravotnického establishmentu existuje tradice veškerou vinu svalovat vždy na nějaký virus. Koronaviry tady byly vždy a všude. Každý z nás v těle nese jejich částice. I já je mám v nějaké formě v sobě. Tato forma je nová, stejně jako mnoho jiných. V našich tělech nosíme více než 80 miliard virů, sdělil doktor Hlasu Německa. Bill Gates pouze této situace využil, když navrhuje očkování všech a každého v době, kdy fakticky získal globální monopol na výrobu vakcín v různých zemích a je zároveň stínovým manažerem ve WHO, která propaguje jeho vakcíny a preparáty, uvedl doktor Shiva. Pro Gatese je výhodné, že WHO nutí země do vakcinace. Navzdory neprokázané nebezpečnosti koronaviru COVID-19 a protilátkám, které si k němu sami vytváříme. Chceme-li se zapojit do tradičního léčitelství a rozvíjet západní medicínu, proč se pak izolují celé ekonomiky? V USA každoročně zemře 600 tisíc lidí na srdeční choroby, 500 tisíc na rakovinu, 440 tisíc na chyby lékařů, dalších 200 tisíc v důsledku podávaných léků a 1,6 milionu lidí leží v nemocnicích. Proč v tomto případě se také neuzavře ekonomika? Ptá se doktor. To, co nyní vidíme, je nevyvážený přístup k medicíně, protože vše ostatní je pro farmaceutické giganty nevýhodné. Lidé musí sloužit jejich zájmům, ale lidé nakonec musí pochopit, že tady nemluvíme o faktickém řešení problémů, dodal. Gates, Soros a ostatní členové Good Clubu vyvádějí peníze na dobročinnost, aby se vyhnuli placení daní. Jedná se zase o krádež peněz, protože ty měly přijít do státních rozpočtů, ale ve skutečnosti odtud byly odňaty, aby posloužily k v uvozovkách záchraně světa v závorce, který je o nic takového nežádá, ani je k tomu nelegitimoval. A přinesli jim velké zisky. Podtitulek:
plnění plánu. Nakonec se podívejme na Gatesovy výroky při posledních rozhovorech. Začátkem června hovořil s reportéry BBC a přiznal, že investoval do celosvětového očkovacího programu. Spolupracujeme se všemi farmaceutickými společnostmi s dostatečnou výrobní kapacitou. Zeptáme se jich. I když nebude vybrána právě vaše vakcína, můžeme využít vaše zařízení po celém světě, aby k zahájení výroby konkrétní vakcíny došlo rychleji než kdy předtím, sdělil novinářům. Gates jmenoval průkopníkem celosvětového očkování firmu AstraZeneca, která má v uvozovkách pomáhat světu zajišťováním celosvětové vakcinace, včetně Indie a Číny. Naše nadace spolupracuje se společností AstraZeneca a ptáme se jich, jaký je plán pro Indii, jaký je plán pro Čínu. Takže pokud bude vytvoření vakcíny úspěšné, v což doufáme, pak v tomto případě již existuje globální plán na její hromadnou výrobu, řekl Gates. V dřívějších rozhovorech nahlédl do budoucnosti a otevřeně přiznal segregaci, rozdělení lidí na lidi očkované a neočkované. Jedni budou mít povolen vstup do divadla, do letadla, na výstavu nebo do práce, zatímco jiní nikoliv. Nátlaková medicína a povinné očkování už jako samozřejmost. Musíme mít potvrzení, kdo je zdravý a kdo není, prohlásil. No tak to v první řadě by měl on dostat potvrzení, že není zdravý, má totiž něco s hlavou, vážení přátelé, nebo tedy lépe řečeno se srdcem a svědomím a podobně. Charakteristickým rysem Gatesovy vakcinace by totiž měly být markery, mikroskopické značky na kůži pacienta ze směsi polymerů a cukru, které odrážejí světlo a světélkují pod infračerveným ozářením. Jinými slovy, dobrý klub je věrný svým principům. Znamená víc než americká vláda spolu s Trumpem a víc než OSN, převyšuje veškeré možnosti Evropské unie nebo zemí NATO. Prostřednictvím farmaceutických gigantů je celosvětový plán vakcinace již realizován přímo před našima očima. Právě proto zní stále hlasitěji názory, že hrozba koronaviru byla zveličována a nám vnucována lobbysty velkých společností prostřednictvím médií a státních kanálů, aby změnila globální rovnováhu sil. Zavřela se celá Evropa, USA, Rusko, Čína, vyčerpaly se jejich ekonomiky. Pro dobrý klub nastala hvězdná hodina. Ekonomiky zemí světa se sice zase nějak vrátí ke svému obvyklému rytmu, ale za jakou cenu? Oni se k němu nevrátí, ale to je jen moje poznámka. Bohužel, bylo by nad rozsah tohoto článku alespoň stručně se dotknout Gatesových programů očkování proti dětské obrně v Indii, jejímž výsledkem byl prudký nárůst úmrtnosti dětí, ale to tehdy ještě nebyl žádný koronavirus. Nyní existuje zcela legální způsob, jak bodnout injekce všem. A lidé do toho půjdou dobrovolně, protože jako rukojmí si vzali jejich normální život v normálním světě a s normální ekonomikou. Proto pro ně bylo velmi výhodné tento normální život nám nejprve sebrat, aby nám ho později mohli prodat zpět za přemrštěnou cenu spolu s vakcínou, která se může ukázat jako vpravdě nebezpečný a smrtící nástroj depopulace. Vzpomeňme hlavní cíl dobrého klubu. Je nutné snížit počet obyvatel planety. A to je konec tohoto článku. Já osobně si myslím, že Bill Gates už to dokonce nedotáhne, že snad už
začne Donald Trump, snad už ta situace se vyvine tak, aby mohl po svém znovu zvolení tyto zrůdy začít trestně stíhat a zatýkat. Nicméně tento plán tady je, tento plán stále existuje a dokud tito v uvozovkách lidé běhají po svobodě, tak pořád hrozí jeho reálné uskutečnění. A je také dlužno podotknout, že v tomto ohledu, pokud se týká depopulace, tak se de facto plány amerických státních elit a plány globálního prediktora neliší. Globálnímu prediktorovi je úplně jedno, kolik bude lidí na planetě, respektive čím méně, tím lépe, jenom v současné době nemá jinou možnost, než trochu přibrzdit a dokonce v některých věcech i podporovat Rusko, protože jinak se mu řízení celého světa zhroutí, svět se pohrouží do chaosu a hrozí opravdová katastrofa. Je to v důsledku boje s těmi americkými státními elitami, které nechtějí opustit svá místa, nechtějí se vzdát svých pozic a moci, no ale to zároveň je dobrou příležitostí pro všechny síly dobra na této planetě, protože přece jenom ty globální elity vyčerpávají své síly do jisté míry bojem proti americkým státním elitám a musí chtě nechtě, jak jsem už říkala, podporovat některé ty síly dobré, například Rusko v některých jeho krocích. Já osobně si myslím, že už i globální prediktor ztrácí řízení a naštěstí je tady to Rusko, které má geniálního vůdce Vladimíra Vladimíroviče Putina, který jako subjekt řízení dokáže, a doufejme, že se mu bude dařit stále lépe, lépe a lépe ty věci podchytit a vést je tak, aby to bylo ve prospěch nejen Ruska, ale lidstva jako celku. Takže já osobně si myslím, že tyto zrůdné plány se už neuskuteční. Nicméně tady stále jsou, ta situace je živá, ty procesy běží a jsou dynamické, čili se neustále mění. Situace ve Spojených státech je velmi napjatá, velmi nebezpečná. O tom bude hovořit Valerie Pjakin ve druhé části otázek a odpovědí, kterou jsem zařadila na dnešek a opravdu vám doporučuji si to vyposlechnout, protože přehledně, stručně a jasně vysvětluje situaci ve Spojených státech amerických. Takže ta situace celosvětově je velice složitá a může se stát ještě lecos, ačkoliv ty americké státní elity už de facto prohrály, ale to neznamená, že nemohou světu ještě velmi zle zatopit. Jinak ke covidu tady mám ještě jednu krátkou zprávu, je z Nové republiky z 21. června. Spiknutí Big Pharmy proti léčbě COVID-19 hydroxychlorochinem. Michael Chosudovsky napsal ten článeček. Útok na nejlepší současně dostupný lék proti COVID-19 hydroxychlorochin, před časem zveřejněný ve studii britského lékařského časopisu Lancet a odvozeně i v časopise New England Journal of Medicine, nebyl ničím jiným než součástí spiknutí sdružení velkých západních farmaceutických firem Big Pharma. Jehož účelem bylo vyřadit cenově nenáročný lék hydroxychlorochin z trhu a otevřít tím dokořán dveře nekonečně dražší očkovací látce, kterou Big Pharma připravuje. Tuto skličující pravdu odhalil britský deník The Guardian. Zmíněná studie časopisu Lancet se údajně opírala o analýzu údajů o 96 032
hospitalizovaných pacientech z celého světa, avšak celá tato databáze, jak sděluje Guardian, byla falešná, což dnes přiznává i autor předmětné studie v Lancetu, profesor lékařské fakulty na Harvardu Mandeep Mehra, když píše, neučinil jsem dost, abych si ověřil, byl-li datový zdroj pro daný účel dost věrohodný. Za to a za všechny omyly a chyby, ať už přímé nebo nepřímé, se moc omlouvám. Otázkou nevyřešenou ovšem zůstává, kdo za zveřejněním této studie stál, kdo její zveřejnění prosadil. Byl to farmaceutický průmysl a jeho vakcinová část. Lancet uvádí, že studii financovala Braimova ženská nemocnice v Bostonu, která má smlouvu s Big Pharmou a má co dočinění s lékem Remdesivir, taktéž určení proti COVID-19. Pramení odtud ono tažení proti hydroxychlorochinu, které podpořil i Trumpův zdravotní poradce doktor A. Fauci, který o původní studii v Lancetu zveřejněné řekl. Vědecké údaje v této studii zcela jasně prokazují neúčinnost léčby COVID-19 hydroxychlorochinem. Co asi říká doktor Fauci dnes, kdy už je známo, že studie v Lancetu byla podfuk? Vybral a přeložil Lubomír Mann. Michael Chosudovský, který se narodil v roce 1946, je kanadský ekonom, poradce, novinář a spisovatel literatury faktu. Je emeritním profesorem ekonomie na univerzitě v městě Ottawa. V závorce blbci ještě dodávají konspirační teoretik. Teď tu mám zcela čerstvou zprávu ze serveru zerohedge.com. V úterý, to znamená dnes, oznámil prezident Trump na Twitteru, kdokoliv bude přistižen při vandalizování federálních soch, bude potrestán 10 lety vězení. Pověřil jsem federální vládu, aby byl až na 10 let uvězněn každý, kdo vandalizuje nebo ničí jakýkoliv památník, sochu nebo jiný takový federální majetek v USA. Podle zákona o památkové ochraně veteránů nebo ostatních relevantních zákonů. Tato akce je přijata s okamžitou účinností, avšak může být také použita zpětně za vandalismus nebo ničení, které již bylo způsobeno. Nebudou žádné výjimky. Ten Twitter Donalda Trumpa jsem si vyhledala a opravdu to tady je. A navíc ještě dnes došlo k pokusu o vytvoření černé zóny ve Washingtonu a na to Donald Trump na Twitteru píše. Ve Washingtonu DC nikdy nebude žádná autonomní zóna, dokud já jsem váš prezident. Jestli něco takového zkusí, tak se setkají se skutečnou silou. Serious force, takže s vážnou velkou silou zřejmě. Jinými slovy, dokud bude Donald Trump prezidentem, tak mají bažiny smůlu a potíže. Doufejme, že to tak skutečně bude probíhat i nadále a že i v konečném výsledku to takto dopadne. Ale zase tady vidíme, jak rychle se ty události hřinou, jak se to všechno vyvíjí a co platí ráno, už nemusí platit odpoledne a dokonce co platí teď, nemusí platit za 2 minuty. Takže z tohoto úhlu pohledu se na to také musíme dívat. Další zpráva je ze Sputniku z dneška. USA přemístí do Polska 2000 vojáků. Polský prezident Andrzej Duda plánuje 24. června navštívit USA. Jedním z témat jeho jednání s prezidentem USA Donaldem Trumpem bude spolupráce ve vojenské sféře.
Do naší země má přicestovat na 2000 amerických vojáků a nikoli 1000, jak se předpokládalo dříve. Bude předislokováno také velení 5. sboru americké armády, které se nyní nachází v Německu. Uvádí se ve zprávě. Podle informací novin USA také plánují přesunout do Polska asi 30 amerických stíhaček F-16. Noviny kromě toho oznámily, že v průběhu Dudovy návštěvy v USA bude uzavřena dohoda o předání Polsku 5 použitých transportních letounů C-130 Hercules. Také podle informací novin Polsko brzy oznámí svůj záměr koupit od USA bojové vrtulníky. Očekává se, že to budou AH-64 Apache nebo Bell AH-1Z Viper. Uvádí se ve zprávě. Prezidenti Duda a Trump plánují v průběhu návštěvy polského předáka podepsat dohodu DCA, což je tedy Defense Cooperation Act, který reguluje podmínky budoucího pobytu amerických vojsk v Polsku. V současné době je na území Polska dislokováno asi 5000 amerických vojáků. Podtitulek: stažení amerických vojáků z Německa. Tisková agentura Reuters s odvoláním na oficiálního vysoce postaveného zástupce Spojených států dříve informovala, že americký prezident Donald Trump nařídil Pentagonu snížit počet amerických jednotek rozmístěných v Německu. Některá vojska stažená z Německa budou přemístěna do Polska a dalších zemí, část se vrátí do Spojených států, uvedl výše uvedený americký zástupce. Podle The Wall Street Journal američtí vojáci Německo opustí v září. Součástí nařízení má být i omezení maximálního počtu amerických vojáků, kteří mohou být naráz rozmístěni v Německu. Podle nových pravidel trvale či dočasně může být v zemi rozmístěno nejvíce 25 000 příslušníků ozbrojených sil. Podle stávající praxe se jedná o 52 000 mužů a žen v uniformě. Další zpráva je rovněž z dnešního Sputniku a týká se opět USA, ale také Ukrajiny. Poslanec rady zveřejnil druhou část rozhovorů Porošenka a Bidena. Mimofrakční poslanec nejvyšší rady Andrej Děrkač v pondělí zveřejnil druhou část zvukových záznamů telefonních rozhovorů údajně ukrajinského bývalého prezidenta Petra Porošenka s bývalým viceprezidentem USA Joe Bidenem z roku 2016, během nichž diskutovali o domácích záležitostech na Ukrajině. Dříve Děrkač zveřejnil první část záznamů údajných telefonních rozhovorů Porošenka a Bidena, které podle něj svědčí o mezinárodní korupci a vlastizradě bývalého prezidenta. Jeden z rozhovorů se týkal propuštění Viktora Šokina z funkce generálního prokurátora Ukrajiny údajně na žádost Bidena. Výměnou za to Porošenkovi slíbil, že Ukrajině přidělí 1 miliardu dolarů. Kromě toho se v záznamu diskutovalo o otázkách údajné přítomnosti koalice v parlamentu, rezignaci vlády bývalého premiéra Arzenie Jaceňuka a schválení vlády bývalého předsedy vlády Volodymyra Hrojsmana ze strany rady. Porošenko prohlásil, že tyto záznamy byly uměle vyrobeny. Dostali jsme druhou část záznamů, kterou také předám státnímu vyšetřovacímu úřadu, řekl Děrkač během tiskové konference. Přenos vysílal televizní kanál 112 Ukrajina. Děrkač uvedl, že byl ve státním vyšetřovacím úřadu vyslýchán jako svědek a vypovídal o dříve zveřejněných záznamech, které údajně dostal od novinářů. Během telefonních rozhovorů
hovořil muž s hlasem podobným Bidenovu hlasu o propuštění Andreje Koboleva z funkce předsedy představenstva Naftogazu Ukrajiny, na což naléhal Volodymyr Hrojsman, který byl předsedou vlády Ukrajiny. Biden údajně vystoupil proti tomuto propuštění a muž s hlasem podobným hlasu Porošenka slíbil, že zabrání propuštění Koboleva a vyřeší situaci. V Evropě to Kobolevovo propuštění může být vnímáno jako problém. Doufám, že přesvědčíte premiéra Ukrajiny, aby to přibrzdil, řekl údajně Biden Porošenkovi. Kromě toho údajně Biden a Porošenko diskutovali o nutnosti zvýšení cel na Ukrajině na žádost Mezinárodního měnového fondu. Mimo jiné Porošenko údajně slíbil Bidenovi, že bude vyvíjet tlak na reformní radu a vládu, aby splnili požadavky MMF. Rovněž podle zvukových záznamů diskutovali údajně o kandidatuře Jurije Lucenka na funkci generálního prokurátora. Porošenko a Biden údajně také jednali o znárodnění Privátbanky a opozici vůči tomuto procesu ze strany jejího bývalého vlastníka Igora Kolomojského a také o spolupráci ukrajinských a amerických zpravodajských služeb, zejména CIA, ve věci bývalého poslance Nejvyšší rady Ukrajiny Alexandra Oniščenka. Porošenko také údajně poděkoval Bidenovi za odmítnutí amerických úřadů spolupracovat s Oniščenkem. Biden údajně ujistil bývalého prezidenta Ukrajiny, že americké zpravodajské služby, včetně FBI, s bývalým poslancem nespolupracují. Další rozhovor politiků se údajně týkal bývalého předsedy vlády Ukrajiny Arsenije Jaceňuka. Porošenko údajně požádal Bidena, aby sdělil Jaceňukovi, že je nutné, aby vláda podporovala minský jednací proces k vyřešení situace v Donbasu a podpořila prezidentovu politiku. Po rezignaci Jaceňuka údajně Porošenko ujišťoval Bidena, že nic na něho, na Jaceňuka, nemáme. A ubráníme ho. Ukrajinská média dříve informovala, že státní vyšetřovací úřad zahájil vyšetřování případu odposlechu rozhovoru mezi Porošenkem a Bidenem. Byl zveřejněn výpis z jednotného registru předsoudního vyšetřování, v němž se uvádí, že nezákonné použití technických prostředků k získávání informací by mohlo poškodit státní zájmy. Státní vyšetřovací úřad předvolal Porošenka k výslechu, ale ten se nedostavil. Později generální prokurátorka Ukrajiny Irina Benediktovová sdělila, že v případu odposlouchávání rozhovorů mezi Porošenkem a Bidenem byla nařízena expertíza. Tak oběma pánům už je, jak se patří, horko a doufám, že se ještě pořádně zahřejí předtím, než půjdou do chládku. A teď se podíváme k nám prostřednictvím Parlamentních listů. Víme první. Střet zájmů. Kde pak? Zeman se právě postavil za Babiše. Proti Bruselu. Prezident Miloš Zeman telefonoval s premiérem Andrejem Babišem, aby ho podpořil ohledně nedávné rezoluce Evropského parlamentu. Ta českého předsedu vlády kritizuje za údajný střet zájmů. Poslanci Evropského parlamentu v pátek pozdě večer dle očekávání schválili text nezávazné rezoluce, která upozorňuje na střet zájmů předsedy vlády České republiky. Rezoluce podpořilo 510 z 664 přítomných europoslanců, proti bylo jen 53 členů sboru. Rezoluce vyzývá české úřady, aby začaly řešit konflikt zájmů u vrcholných politiků a nadto vyzývá Evropskou komisi k nulové toleranci vůči zneužívání peněz z rozpočtu EU. Andrej Babiš v sobotu schválení rezoluce komentoval slovy,
že za tím vším stojí čeští europoslanci, kteří dělají vše proto, aby Českou republiku v Bruselu poškodili. Premiéra ve sporu přímo podpořil prezident Miloš Zeman a ministerskému předsedovi telefonoval z Lánského zámku. Postoj pana prezidenta je jednoznačný. Po hlasování o této nezávazné rezoluci Evropského parlamentu pan prezident vyjádřil panu premiérovi osobně podporu, a to v telefonickém rozhovoru ze zámku v Lánech, konstatoval pro Parlamentní listy mluvčí hradu Jiří Ovčáček. Podle našich informací byl telefonát přímo iniciován prezidentem. No a na tuto zprávu plynule navážeme článkem z prvních zpráv z 21. června, to znamená z neděle. Jiří Kobza: někdo by to už měl konečně říct nahlas. Je jasné, že příští volby do poslanecké sněmovny budou současně referendem o vystoupení České republiky z Evropské unie. Je to jediná proveditelná možnost, jak občané mohou jasně říci, co si o EU myslí bez sběru 100 000 podpisů, vyhodnocování a také falšování výsledků referenda. Volbou euroskeptického hnutí to dají jasně najevo. Podle mě to bude poslední šance vyjádřit vůli občanů k odchodu. Pak už totiž bude skoro nemožné odejít, protože EU chystá pečlivě utkanou síť opatření, jak to znemožnit, píše v komentáři poslanec Jiří Kobza. Evropská unie se podle všech předpokladů začne postupně sama zevnitř rozpadat. Pod tlakem neschopného vedení, dekadentních hnutí, imigrace a dluhů. Jako když odpadá tkáň plná metastáz, bude to velice bolestivé a riskantní. Poté, co se celá tato podivná stavebnice z papírových kostek nespravedlivých smluv a zvrácených předpisů jménem EU rozpadne, zbudou tu po ní národním státům nepředstavitelné dluhy a morální škody. Mimo jiné v podobě značně otřesené důvěry v jakoukoliv smysluplnou spolupráci na rovnocenné bázi mezi státy, které to ještě v době EHS či evropských společenství a obecně před přijetím vazalské a kolonizační Lisabonské smlouvy docela dobře a pro všechny výhodně uměly. Vedení EU to všechno nejspíš už ví nebo tuší, poučena z výsledku mimořádných voleb v Británii, a tak sama i prostřednictvím svých ochotných a všehoschopných nohsledů a jejich partají, u nás například Piráti, ODS a Demoblok v uvozovkách spíš Debilblok, se všemožně snaží využít zbývající dobu k vytvoření takových podmínek, které jakékoliv odstředivé tendence vedoucí k Czexitu zcela znemožní. Jde především o prohloubení závazků České republiky vůči Evropské unii. To se má dít těmito cestami. Za prvé, zbavením možnosti využití bezprostřední náhrady v uvozovkách obchodování, v závorce, podle mě jde spíš o drancování, místo tedy obchodování, místních firem z EU, jejich náhradou rozsáhlými trhy mimo Evropskou unii, což jsou především USA, Rusko, Čína, Indie, Írán a tak dále. Proto jsou tolik podporovány veškeré aktivity vedoucí k maximálnímu zničení jakýchkoliv politických vazeb a přátelských vztahů s těmito zeměmi. Proto zatím nikdo nepodal žalobu na Řeporyjce Novotného za podporu hnutí směřujícího k potlačení svobod ani na předsedu Senátu Vystrčila za protistátní činnost. Za druhé, maximálním zadlužením České republiky vůči Evropské unii a navíc jejím zavázáním se ručit za připravované eurobondy,
evropské dluhopisy, se stanou finanční závazky České republiky nesplatitelnými a občané budou mít před sebou volbu zůstat v područí EU anebo státní bankrot. Konec konců nebyl by v dějinách EU první. Pohleďme do nedávné minulosti Kypru, Řecka, Islandu, ale i Irska. Nemuselo vždy jít přímo o bankrot, ale o pozastavení všech soukromých finančních transakcí, v podstatě ožebračení lidí srovnatelné snad jen se slavnou Zápotockého v uvozovkách měnovou reformou z počátku 50. let minulého století. Rozdíl je v tom, že tehdy nás okradli naši, kdežto nyní se nás chystají dohnat do propasti cizí. Hlavně, že nám pořád vnucují myšlenku evropského bratrství. No, jedině možná ve stylu biblických bratrů Abela a Kaina. Přerod Evropské unie do dluhové unie se rýsuje stále jasněji. Za třetí, nezapomínejme v této souvislosti ani na hrozivý atak takzvaného zeleného údělu, který také nesmyslně zdraží a značně omezí průmyslovou výrobu. Za čtvrté, další vlna migrace a v uvozovkách přesídlování různých nevčlenitelných davů, viz dnešní Dijon, Duisburg a tak dále, z Německa do států střední Evropy. Kdo pak nám to tady cvrlikal před 5 lety? Wir schaffen das, tedy zvládneme to. Zřejmě tím myslela, že zvládnou nás zničit vnucením milionů nelegálních a nepozvaných migrantů. Mutti Merkel je za vodou, brzy odevzdá všechny funkce, odjede na Rujánu, kam se jezdila slunit již jako funkcionářka FDJ. Již od roku 1978 byla členkou krajského vedení FDJ dederonské obdoby našeho SSM předvoje komunistické strany a stala se sekretářkou této mládežnické organizace pro agitaci a propagandu na Akademii věd NDR. Nezapomínejme. No a my ostatní v té katastrofě, co způsobila, zůstaneme až po krk. Současnou dobu lze charakterizovat také tak, že probíhá drsný závod s časem, kdy jde o to, zda EU stačí ČR nasadit tyto otrocké okovy před tím, než si Češi zvolí takovou stranu, která je vyvede na svobodu. Ve sněmovních volbách na podzim 2021 půjde tedy opravdu o hodně, o budoucnost našich dětí a vnuků, o to, v jakém životě a v jakém prostředí je zde necháme žít. Tuto zodpovědnost z nás nikdo nesejme a musíme se sami sebe ptát, zda se chceme dožít toho, kdy nám naše děti vyčtou, že jsme nechali zašantročit jejich dědictví a odsoudili je k trvalé zadluženosti. Nějak v té EU marně hledám slibovanou pravdu a lásku, spíše nacházím nekonečnou hamižnost a bezohlednost bank a korporací. Píše pan Jiří Kobza na prvních zprávách a myslím si, že náš odchod z Evropské unie se začíná ozvučovat. Schválně jsem ty dva články dala vedle sebe, oni na první pohled jakoby nesouvisejí, ale myslím si, že určité souvislosti by se tam našly. Doufejme, že z toho spolku šílenců a zlodějů a vrahů už skutečně co nejdříve zmizíme, ale rozhodně to nepůjde tak, abychom šli sami. Bude to zřejmě V4 nebo více států. Otázka, je to všechno otázka, protože těch scénářů je mnoho a situace se mění každou chvíli. Jak víte, vážení a milí přátelé, tak včera bylo černé, temné, smutné výročí. Letos to bylo 79 let, za rok to bude 80 let, co Němci začali uskutečňovat plán Barbarossa a vpadli do Sovětského svazu. Další výročí ovšem, které
ta výročí od sebe dělí pouhé 2 dny. Bude Rusko tentokrát naopak slavit 24. června 1945, což je datum první přehlídky vítězství Sovětského svazu ve velké vlastenecké válce, vítězství nad nacismem. A přestože druhá světová válka v Evropě skončila 9. května 1945 v Praze, tak jak opět všichni velmi dobře víte, letos se přehlídka nemohla konat v tento památný den kvůli koronaviru, takže je plánována, stále je naplánována a doufejme, že se také uskuteční na zítřek. To bude pro Rusko opravdu velký den. No a dnes prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin promluvil k ruskému lidu. Ta jeho promluva skončila asi před hodinou. Já jsem se na kousek dívala a s údivem jsem zjistila, že pouhých pár minut po skončení přímého přenosu se objevila zpráva a výňatek z toho projevu na Sputniku. Tak se na to podíváme a já doufám, že to vám všem zvedne náladu, protože byl to opět projev lidskosti. Projev plný lidskosti. Nevím, co všechno z toho projevu v tom článku je. Teď jsem ten článek teprve objevila a budu ho číst rovnou, ale v tom projevu ta lidskost byla. Tak, jak jsme u toho u pana Putina zvyklí a tentokrát se objevila opravdu v míře vrchovaté. Putin se obrátil k ruskému lidu. Nikdo a nikdy nebude ponechán v nesnázích. Ruský prezident Vladimír Putin poděkoval ruskému obyvatelstvu za vytrvalost a schopnost společným úsilím překonat ostrou fázi koronaviru. Přinutili jsme epidemii k ústupu. Virus je stále, ale nebezpečný. Putin navrhl zrušení rovné daně. Bohatší mají platit víc a získané prostředky půjdou na léčbu těžkých nemocí u dětí. Epidemie prokázala efektivitu ruského zdravotnictví, prohlásil ruský prezident. Hned 14 vědeckých center v Rusku pracuje na vývoji vakcíny. Klinické testy již začaly. Dokázali jsme efektivně reagovat na kolosální výzvu, kázal Putin. Chtěl bych vám poděkovat za vážný přístup ke svému zdraví a zdraví blízkých, řekl Putin. Prošli jsme nejnebezpečnější etapu epidemie s důstojností, dodal. Ruský prezident obzvláště ocenil pomoc dobrovolníků těm nejzranitelnějším kategoriím obyvatel. Prezident jim vyjádřil zvláštní dík a ocenil růst jejich počtu. Putin zdůraznil, že boj s epidemií začal na hranicích. Zpřísnění sanitární kontroly pomohlo zadržet epidemii a díky tomu se podařilo získat čas a zachránit desítky tisíc životů. Podtitulek: Putin ohlásil nový daňový systém. Ruský prezident navrhl změnu daňového systému. V současné době platí rovná daň z příjmů ve výši 13%. Kvůli tomu se podařilo zvýšit daňovou kázeň. Díky nové kvalitě státní správy a zavádění informačních technologií lze zavést diferencovanou daň. Putin proto navrhuje, aby osoby s ročním příjmem více než 5 milionů rublů, což je 1,7 milionů korun, platili 15%. Rozpočet tak ročně získá o 60 miliard rublů, což je 20,53 miliardy více. Tyto zdroje mají podle něj mířit na léčbu dětí s obzvláště těžkými nemocemi. Změna má začít platit od 1. ledna příštího roku. Podtitulek:
Putin, máme zdroje na obnovu ekonomiky. Ruský prezident přiznal, že zemi trápí nezaměstnanost a složitá ekonomická situace, ostatně jako na celém světě. Podle něj se ale podařilo předejít nejhoršímu scénáři. Nejspíše nejostřejší problém v prakticky všech zemích je snížení zaměstnanosti, růst nezaměstnanosti. Tyto negativní důsledky koronaviru samozřejmě dopadly i na nás, prohlásil prezident. Podle odhadů z dubna, kdy byla zavedena omezující opatření, se ruské HDP snížilo o 12%. Přesto se ale podle něj podařilo předejít skokovému růstu nezaměstnanosti. Stát má vyplatit další dávky lidem, kteří přišli o svá zaměstnání. Putin je přesvědčen, že Rusko je schopné vrátit se k hospodářskému růstu. Zopakuji, máme zdroje a možnosti, abychom rychle obnovili národní hospodářství a dostali se na trajektorii růstu. Pro tento účel zachováme dlouhodobou orientaci v makroekonomické politice, prohlásil prezident. Konkrétně to znamená zodpovědné rozpočtové výdaje s ohledem na světové ceny ropy a cílování inflace neboli cenovou stabilitu. Putin zdůraznil, že díky postupu Centrální banky Ruské federace má Rusko nejnižší inflaci ve svých moderních dějinách. Ocenil i její nedávné rozhodnutí snížit úrokovou sazbu o 1% na 4,5%. Pro ekonomiku to znamená nové možnosti pro nastartování investičních a infrastrukturních projektů. Pro podnikatele to znamená úvěry na expanzi svého biznisu. Pro občany to znamená dostupné úvěry na nové bydlení, uvedl prezident. Dále ruský prezident navrhl řadu daňových úlev pro podnikatele, obzvláště v IT sektoru. Kromě toho navrhl, aby si svou vlastní živnost mohli otevřít lidé již ve svých 16 letech. Podtitulek: Další pomoc od státu. Koronavirus měl bolestivý dopad na regiony země. Putin proto nařídil vládě, aby poskytla další pomoc regionům ve výši 100 miliard rublů, což je asi 34 miliard korun. Dalších 100 miliard rublů má být vyčleněno na rozvoj dopravní infrastruktury v regionech země. Tyto zdroje zamíří do těch subjektů federace, které dokázaly, že jsou schopny rychle a kvalitně stavět nové silnice a dálnice. Ruský prezident dále nařídil zvýšit výdaje na vzdělání a zdravotnictví. Putin slíbil, že lidé dostanou přístup k dotované hypotéce na nákup nového bydlení. Kromě příspěvků nezaměstnaným chce prezident vyplatit příspěvek i rodinám s dětmi ve věku do 16 let, a to ve výši 10 000 rublů, což činí přes 3 000 korun. A já, co si vzpomínám z toho závěru, tak tam řekl, že právě když začínala pandemie, takže si jednoznačně ruský národ vybral cestu lidskosti nebo něco v tom smyslu, že se vlastně všichni shodli na tom a nebyly v tomto směru rozpory mezi lidmi, že zdraví lidí a lidské životy jsou nejdůležitější. No a zajímavé je, že o změně daní se začalo jednat i u nás. Tuto rukavici do ringu hodili komunisté a teď už nemáme čas na to, abychom přečetli celý článek, takže se tomu budeme věnovat zítra. Já vám nyní, vážení a milí přátelé, již děkuji za pozornost, předávám vysílání panu Kapalovi do studia Beta a přihlásím se vám opět po 21. hodině po bleskových zprávách s druhou částí otázek a odpovědí Valerie Pjakina z 15. června 2020, v níž se věnuje především situaci v USA. Zvu vás k poslechu nejen tohoto pořadu a přeji vám pěkné odpoledne a krásný večer.